Pane Ježíši, prosím tě, abys mi odpustil veškeré mé hříchy. Lituju, Pane, každého mého hříchu. A prosím tě, Pane Ježíši, otvírám ti právě teď mé srdce a vstup do mého srdce. Děkuji ti, Pane, za tu milost, kterou mi dáváš, Pane. Prosím tě o to, aby si převzal kontrolu mého života. A ještě jednou ti děkuju za tu milost, kterou si dal právě teď mně. Děkuji ti za všechno a modlím se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Ale víte, co to pro nás znamená? Ještě jednou. Ne pro nás to trpíme, ale je důležité to, co cítí on. To, co cítí on. Oče nebeský, já ti děkuji, Pane, za dnešní kubíku, Pane. Děkuji ti, Pane, že ty máš, Pane, připraveno, Pane, slovo, Pane, který nás může zachránit, Pane. Pane, tě vyvyšuji ti, Pane. Nech tvé slovo, Pane, působí v našich životech, Pane. Prosím tě o to, Pane. Nech to nepadá, Pane. Tvé slovo, Pane. Na skálu, Pane. Ale nech to padá do dobré půdy, Pane. A nech to znese, Pane. 100% údu, Pane. Prosím tě, Pane, za každého z nás, Pane, co jsme tu, Pane, i co nejsou tu, Pane. Aby jsme nesli, Pane, hojné